hledáte místo, kde jste a zároveň nejste v Brně, navíc s parádním výhledem kousek od Myslivny. Jmenuji se Tomáš Ferby, jsem z kanceláře Remax Deluxe v Brně a nyní se podíváme na tuhle krásnou chatu. Chata se nachází v mírném jižním svahu s výhledem na kampus, za čistého nebe až na Pálavu. Udržovaná zahrada je ve spodní části kaskádovitá. Chata je o velikosti 47 metrů čtverečních a je tvořena dvěma pokoji. V jednom pokoji se nachází kuchyně s jídelnou a v druhém obývací pokoj s ložnicí. Dále zde najdeme samostatnou toaletu s umyvadlem a teplou vodou. Nedílnou součástí je dílna s malým ponkem. Výhodou jsou dva sklepy, jeden na uskladnění ovoce a zeleniny, druhý na nářadí, dřevo a další věci. Chata je napojena na elektřinu a vodu. Zaujala vás tato nabídka? Pokud ano, tak neváhejte a domluvte si termín prohlídky. Těším se na vás.